Jednoho dne jsem si všiml, že streamuje gamer s Jirkou. Tak jsem se rozhodl, že si s nima půjdu zahrát. Dal jsem si tajný nick a šel jsem je najít. No a to, co se mi povedlo, uvidíte v dnešním videu. Ne, on tam měl mezeru. Tam byla jediná. Já jsem to nevěděl, že tam je mezera. Brambora, fandím mu. Dobře. Kámo, ten ale jede, dobře. No, perla, boom, teleport, podně. Tak vy budete týmovat a už jede. Ještě než začneme, budu muset za každý like a odběr, tam ještě nemá. A už to nebudu zdržovat, jdeme na to. Jsme na SGčkách, takže kdo chce, může se připojit. Jinak všichni vás zdravíme, tohle po hodně, hodně dlouhé době, co takhle spolu hrajeme Minecraft. Zdravím všechny gamerovce a gamerovkyně. Máme tady Jirka, čem ten power up před obličejem. A zase. Víš, jak se jmenuje ten týpek? Bramborák je fajn. Ty nemáš rád bramboráky, co? Nemám. Pozor, pozor. OK. Ten na něj útočil, on je tam zastavěný. Teďka se prokopal přes to, je tam v rožku. Máš ještě šíp? Nemám. Pozor, aby na tebe neskočil. Ty jo, ale dobře jedeš, ale on dobře staví, kámo. Pozor, jenom čekám, kdy on na tebe se skočí. Ty jo, ten hraje dobře. Ne, on tam měl mezeru. Tam byla jediná. Já jsem to nevěděl, že tam je mezera. To udělal dobře, kámo. Už jsi dal na schvál? Asi jo, ne? Ty jo, nevím. Ty jo, a vidíš, kolik je nahoře těch power-upů? Ty kráso, pojď, ten ho napálil. Bramborák. Fandím mu, dobře. Kámo, ten ale jede, ten jede dobře, no, ten vypadá, jde. Že... Perla, jo, boom, teleport, podně, tak vy budete týmovat a už jede. To by neměli, no. Sleduj. Ty, jestli je vypne, už jí za to je ban, to nesmíte. Jej, boom. A ten týpek, co tam prostě nahoře stál, tak si to vyhrál, na pohodičku. To vyhrál, já jsem to neviděl. Aha, to by se to seklo. Já jsem říkal, on tam jeden z těch dvou zaútočil. No. A ten spadnul do lávy i ten na toho, i ten bramborák, takže ten druhý týpek, co tam jenom stál a koukal se na nějak se perou, tak vyhrál. Jo. Takže píš o toho, že Zoviček je bramborák, ne? Kámo, předpíšem. Si pohledal to, že na tady mapě jsem... Je. Jo, to je ono, no. Jsem něco dělal s tím gamerem. Nemám tě rád. No, ohoho. Takže může na maně. Oho. To bodku, to za ně hodil ten poušen a pak to potřeboval do lávy. Pepeska tady popravila Jirku. Já jsem dneska chytil ještě gamera. Jinak jsi na těch SGčkách, nebo ještě nejseš? Jo, už tam jsem. Jmenuji se Bramborák je fajn, jinak by the way, Bramborák já se jen přepokládám, že to nejspíš nenapojí. Jsem tady kam u toho Arnold, ten to na lobby, je tam třeba jako 10 lidí a klikají tady na to. Já bych se nějak jako zkusil nějak jako ochránit, aby nějak jako přišel do finále a pak bych tam zase něco vymyslel, protože už je jako zbytečně tak targetovat na začátku. No tak to je jasný, no. Jsi velký gamer, jsem tady na streamu. Žiješ zatím? Jo, jsem tady u gamera. Dozdra, nesmí na týmu. Já nechci zabít, ale já jsem... Tak pojď, tak to aspoň vyhrajte. Musíte tady to zabít, tohle Jo, on umře sám, dobrý. Jde nějakou fintu, prostě jde tam nějakou pas, nebo nějak podkopej, nebo nějak frýzni, nebo... Ale ať by mě nedá nikdo dostat, nebo něco, protože ještě jako 7 komentů jsem tak si podnedal. Stane, no, jakože nad tebou jsou nějaký borci. A nebo zaběšený okolo, že řekl bych, že jsi dost špatný, aby se to zvládnul. Bacha! No, tak to je super. Prosím. Dělej! Pane bože! Ono se to vrátil zpátky. Ono to... Já si myslím, že jsem už jako nedostal do té arény, bo jsem byl fakt docela lehký, že tam dostal. Možná se zkus aniknout, no, protože stejně jako, no, zkus se aniknout, že teďka tam říkal, teďka mluvil o Bright jako něco, tak třeba řekne o tobě něco. Ten tam, 4 youtuberi v aréně. A ještě tady je Zovíček, ten tady byl předtím, to byl, lidi mi to psali do chatu, ale nevím, zda to byl fakt on. Ten bramborák, to byl já v Nikoli, že? No, teď jo. Takže on si toho všinul, ale nesli to nahlas, chválně. Tak jasně, tak protože jsi to říkal nahlas, že? On chtěl nevěl zabít gamera, jak mu to nevyšlo. To se nestalo. Až když jsem letěl ve vzduchu, tak mě to napsalo 3, 2,
jedna PvP start? Nevím, já mám moji kejpku. Co si tam udělám, než si zabije? To je moc, moc rebácký. Já mám jednu pusíčku, nic bylo. Já ho chtěl zabít. Má málo. Určitě on má tolik bloků, ten týpe. To je taky youtuber. Ou, jak jí dostal do zad, kámo. Aha, tak já jsem se docela vypínačku. Ty vole, to není možný. Špacha to už stoupá. No, umřím, no. Ach, bože. A bum! A bum! Co se stalo? Kivrošku, no, že? Ale víš, že nad tebou je týpek, ale zatím od... Kde? On tě vyp někdo. No. Týpe dostal stříz, dobře tam. Oh, jsem dostal dobrý. Je to hru chtěl svou vyhrát, kámo. To byl snipe. A GG. Ano, ano. A gratulujeme Zovíčkovi. Krásná výhra, pane. Krásná. A ten se teda k tomu probojoval, kámo. Mhm. Zovíček, ten tam útočil na něho, to jsem viděl. Ten měl těžce, já jsem k tomu chtěl něco říct, ale ty se akorát začal říkat a autora se začal kašlat, takže jsem se butnul a nebylo to slyšet. Jo, lidi, mějte se krásně a třeba někdy brzy. Úplně mě vyplo. Já nemůžu mluvit. Mně se chce kašlat, sorry. Krása parádička. Krása parádička, ahoj. Čau. Tak si pogratuloval taky. Very nice. Hodně jsem si zahrál. Ale ne, dobrý.